Takže čau lidi, tady Axemion a vítám vás u třetí cechové bitvy, tak si už zhlédneme znovu, protože jsem viděl přes chvíli. Tak, zkusím to nechat bez komentů, jenom tak občas něco říct. Minule jsem to přeháněl. Můžete si schválně teď napsat do komentu, jestli vyhrajem nebo prohrajem a uvidíte na konci. A řeknu vám, že to bylo vyrovnané. No, vidíte, no, jak je to vyrovnané. Tak tady už dostáváme. Ale Dumy bojoval statečně, no. To ano. I Axemion. Krásná bitva. A teď konec boja za chvilku. To je nefér, 19 versus 30, ale teď nastupuje hell a samozřejmě, jak už můžete vidět podle ubírání životů, Axemion tým opět vítězí, takže statistika z 3 bitev, 3 výhry, to je krásný. Takže to je všechno z tohohle videa. Zase to kratší, protože je to jenom cechová bitva. No a mám tady ještě jenom tak pro zajímavost novou hůlku a nové rukavky. Ty jsou sice na všechno, ale tam ty byly taky na všechno a byly horší, takže ještě tady vyhožím z toho, že máme jednu hospodu, přeskočit. Tak ano, výborně. A dáme si tady ještě arénu. A už to bude opravdu všechno. Tu jsme taky vyhráli, takže se to povedlo. No a já se teda budu těšit příště. Lajkujte, odebírejte můj kanál. A yes, tak to je super look. No tak ten až příště, tak čau.